O necelé 2 roky později, 31. července 1932, byla dána do provozu nová tělocvična Sokola v Radotíně. Opět to byla veliká sláva s průvodem a několika projevy. Dělej. Co je? Co se stalo? Helen, byla to pesta. Ano, ale kde jen může být?
rychlostem cementu, strojírenství a také kopané. 3krát za sebou postoupili radotínští fotbalisté do vyšší soutěže. 10. srpna je vyprovázeli jejich fanoušci na zahajovací zápas 2. ligy. Na boj do Liberce se jelo z Malého Radotína podívat přes 400 věrných příznivců. Na novém libereckém stadionu čekal radotínské, kteří nastoupili v pruhovaných dresech, přetěžký soupeř. Snad právě proto ztratili radotínští fandové hned ze začátku svůj temperament. Od prvého hvízdnutí se na libereckém hřišti rozpoutala tvrdá bitva. Ve 14. minutě měl velkou příležitost Spartak Radotín, ale tyč zachránila Liberec od pohromy. Liberečtí hned oplácejí. Jejich pravé křídlo uniká, je sám před brankářem a je to desítka. Liberec vede 1-0. Ale Radotín dal svým příznivcům příležitosti přece jednou zajásat. Dokázal vyrovnat a nad Libercem se opět objevila radotínská standarda. Ale naposled. Domácí střelili druhou, třetí a těsně před koncem ještě 4. branku. To už se radotínská výprava smutně ubírala k autobusům. Doma v Radotíně prý si to určitě vynahradí. V Radotínském údolí, tam, kde se říká na Cikánce, pokračuje stavba naší největší a v Evropě nejmodernější cementárny. Vyrůstají surovinová a cementová sila, montují se rotační pece. Budou 2 o polovinu kratší než dosud a přitom výkonnější. Bude to první bezdýmá cementárna u nás. K vytápění bude používáno odpadového oleje. Lohkovská cementárna bude od července 1961 vyrábět nákladní vlak cementu denně. Brně před čestou, však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu, vždy stejnou rychlostí a bez starostí. Jen díky svému mopedu. S touto novou cementárňou z roku 1962 boli v Radotíne pri Prahe cementárne 2. Táto druhá má už bezmála 100 rokov. Keď sa 12. januára 1966 jej 85-metrový komín položil, Radotínčania si odýchli. Tak je to predsa len pravda, že prašná továreň z čias cisára pána sa zbúra. Ono sa totiž roky diskutovalo, čo s ňou. Nakoniec víťazil názor najsprávnejší – zrúcať. A tak sa naposledy zaprášili Radotínske ulice. Po odprataní trosiek Radotín získal 18 000 štvorcových metrov priamo v centre. A to je plocha, na ktorej sa už dá veľa postaviť.
Projektanti navrhli celé nové centrum s 3 vysokopodlažnými obytnými domami, obchodný dom a dom služieb, hotel a reštauráciu, jasle, materskú školu a širokouhle kino. Plány odovzdali na čas. Teraz už ide len o to, aby ich rovnako rýchlo premenili na skutočnosť.
Komunální služby v Radotíně otevřely nový autoservis s takzvaným diagnostickým střediskem. Zákazník odevzdá vůz pracovníkům dílny a v pohodlí čeká na jejich diagnózu. Diagnóza je lékařský termín, ale tady vlastně taky jde o to najít recept na různé druhy funkčních neduhů. Zkoušejí se tlumiče, pérování, geometrie kol, řízení, výkon motoru. Snad ani nemusíme dodávat, že to všechno slouží především jistotě ovládání vozidla a zvýšení bezpečnosti v dopravě. Ještě žhavá. A my jsme za ní dali tolik peněz. Počítač nám oznámil mimořádnou dvojnásobnou havárii. Honem domů, děti, musíme se připravit. Máme večer společnost. Přijdou Hájkovi, Svobodovi, Knopovi. Hopla. Bohužel je to beznadějné. Nedá se s tím nic dělat.
Banka za 13 korun, jak bylo domluveno. Byl jeden domeček, v tom domečku stoleček a blízko něho odposlouchávací zařízení. Tak to viděla naše kamera při dnešním demontáži už vypnutého odposlechu v Praze 5 Radotíně. Obdobná zařízení bude možné v budoucnu využívat jen se souhlasem prokurátora, a to pouze v případech závažné trestné činnosti, boje proti terorismu, pašování drog a podobně. Nikoliv tedy při politickém špehování. Jsem Petr Vinhach a žiji 42 let, to jest od 12.4.1948 do Radotíně. Povoláním jsem ekonom. Budu-li zvolen, chtěl bych se věnovat oblasti kultury, školství a základních občanských práv. Zejména v této oblasti si myslím, že by nadále mělo vždy platit, že A je A, B musí být B a C zůstane C, to jest, abychom se vrátili vždy k tomu, co jsme kdy říkali, co jsme slibovali, abychom mohli vždycky předstoupit před své případné voliče s čistým svědomím. Irena Kozáková, bezpartijní vždycky, v době normalizace propuštěna z radotínské cementárny údajně pro pravicový oportunismus. Narodila jsem se v Radotíně a je to už hezká řádka let. Takže pamatuju, když Radotín byl ještě pro svoji nedočenou přírodu cílem výletů mnohých Pražanů. Chtěla bych, aby co se dalo, tak se ještě zachránilo a že to jde, nám ukazuje nově zbudovaná cestička kolem řeky. Chtěla bych, aby historie Radotína byla nadále formou besed přibližována radotínským občanům, jak to činí letopisecká komise Národního výboru, jejíž jsem členkou, protože kdo zná historii čehokoliv, má k tomu docela jiný vztah. To je Jiří Holub. Narodil jsem se v roce 1930 a od narození bydlím v Radotíně. Pracuji v Energoprojektu jako stavební projektant. Nikdy jsem nebyl politicky organizován a po celý život jsem se věnoval sportovní činnosti. Vždycky mě v Radotíně rozčilovala nečistota a neúpravnost veřejných ploch a stavební nekoncepčnost. Budu-li zvolen, budu se snažit, aby se tato situace radikálně zlepšila. Do investičního rozvoje Radotína prosazovat výstavbu či zřízení rehabilitačního centra. A to je jak pro zdravotnické účely, tak pro využití za úplatu. Za páté, usilovat o rozšíření prodeje diabetických potravin. Dále služby obyvatelstvu. Za prvé, podporovat privatizaci obchodů a všech služeb v podzemních inženýrských sítí. U komunikace Radotín-Třebotov dosáhnout ukončení projektové přípravy a urychlit realizaci. Pokračování generální opravy spoje Radotín-Lohkov připustit pouze za předpokladu zabudování kanalizace a dalších inženýrských sítí. A Irena říkala, že přijde. Dneska jsem poslal pozvánky už. Jo. Tak jsem zvědav, kdy to přijde. To je na který, že? No, Franta Chaloupka, ne? Taky přijde. Ne? No, ten mi to právě volal. On mi to volal včera domů večer.
Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Jak to, že tady takhle stojíš? Chodí venku tu bán, tak ten říkal, jestli byste nepůjčil ty negativy. Půjčil. Tak děkujeme. Kam půjdeme? Tam? Tam ten hodiče bude za chvilku zamčený. Čili to půjdeme tu, no, podržeme. Já myslím, že jdete dovnitř, pořád čekáme tady, až jdete dovnitř. Bude dost světla? Když jsme scháněli pro nás takovou schůzovní místnost na letopisovské akty. Za komunistů? No ještě. Proč tady byla družina? Tenkrát. A družina nejde plán. Ne, opravování v roce 81, tak to ne, ale to je 1881. Já vím, ale ještě tady by měl být plán kostele datovaný 16.8.42, kde je ta původní nízká kupole. Ale proč je tady ale 1880? To je ještě, to už je ten původní. Já vím, ale proč je to dělo právě? V tom roce se tam stavěla... Pardon, on je to tady. Tak vypadal Radotínský kostel až dosud. A tady právě schází ještě kousek papíru. To bude asi tohle. Cement věnoval zhruba 12 milionů na přestavbu. Druhá část zdravotnického zařízení v Radotíně byla slavnostně otevřena 13. září roku 1996. Tu hlavního města Prahy veškeré tyto peníze nám nechal k dispozici a dneska vidíte výsledek. Máme postavenou druhou etapu, máme zabezpečeno zdravotnictví v Radotíně. Pracovníci zdravotního zařízení, dámy a pánové, chtěl bych říci, že jsem v Radotíně během svých 3 let nebo 3,5 let působení v primátorské funkci již po několikáté a opravdu mám radost, jakým způsobem se užívá městských peněz. My nevidíme svoje poslání jenom v ekonomických efektech, ale že naše poslání vidíme také v té sociální oblasti, tedy pomoci té lokalitě, která s námi sousedí, pomoci těm obcím, případně městským částím, které vytváří to nezbytné okolí a naše zázemí. Budeš náma třeba jako malá figurka. A teď se koukej, jak se stane z Jonatána tatínek. Jonatáne, štěkni 3krát. On umí mluvit? Jonatáne, kam jdeš? Vstaň. Řediteli řekneš, že se náš tatínek třeba Dvořák a že nás přihlašuješ do školy. Jasný? Jak nám vysvětlíte, že nemáte kalhoty? Takhle tady běhat nemůžete. Co když je to bezdomovec? Tak se podíváme, jestli bezdomovci můžou chodit bez kalhot. Hej! Dál, děti. Člověče, co to tady s těma dětma vyvádíte? Jen se podívej. Škola je pryč. Viděli jste to? Povedlo se. Jsme v kanceláři pana Tomana. A prosíme ho, aby nám řekl něco o podniku, který tady v Radotíně hodně a hodně moc pracuje. A seznámil bych vás, co jsme v letošním roce provedli na technické vybavenosti městské části Radotín.
Na stavbě pracuje v současnosti 62 pracovníků, máme tady 3 techniky, mistry a stavbyvedoucího. V letošním roce jsme provedli kanalizaci a plyn a vodu v ulici u sanatoria, která byla přes 600 metrů dlouhá. V jarních měsících jsme prováděli ražbu v ulici Štěrková, která byla 100 metrů. Řádově to bylo zhruba 6 metrů pod povrchem. Myslíme si, že z naší práci by tady občané mohli být spokojeni a taky většina jich je. Samozřejmě se vyskytují i jedinci, kteří teda mají některé připomínky k naší práci, ale můžu říct za firmu, že se snažíme teda vyhovět v maximální možné míře při těch nepříjemných pracích, které tady provádíme a které pro veřejnost určitě jsou nepříjemné, protože přinášejí omezení jak vjezdu automobilů, tak i chůze v blátě v některých případech, takže se snažíme tyhle ty nepříjemné vlivy omezit na minimum. A uvidíme se potom v záběrech v kronice. Na centrálně řízenou evakuaci a opustili své domovy dobrovolně.
30. dubna večer, pár minut před půlnocí, dne, kdy 1. května půlnoci vstoupí Česká republika do Evropské unie. Na Radotínské lavce se schází lidé, občané Radotína a přilehlých obcí, kdy očekávají slavnostní ohňostroj Tak já ti pomůžu prosím a domluvíme se tam to je. Čau, Pojďte na levou, vypojďte na toho stranu. Harvey, půjdeš. To pořád zapět, dámy a pánové, kluci a holky, já vás všechny srdečně vítám na Radotínském rodeu roku 2004. Zatleskejme si všichni, že jsme se tu opět sešli. Přátelé, každé rodeo, které se koná, je malým zázrakem, protože to, co se musí proto připravit, to si umí představit jenom ten, kdo to někdy dělal. Dámy a pánové, letošní rodeo má navíc slavnostní rámec, protože, jak víte, dnešním dnem se Česká republika stala členem Evropské unie a my teď českou hymnou slavnostní rodeo u příležitosti vstupu
České republiky do Evropské unie začíná. Komise, aby nesměla zaznamenat. Jo, komise, no teď to říká. To říká celou dobu. Prostě jako... Je to nesmysl, toho 11. června 60. Tam mě tady táta dal mý první pivo. Prostě to nesmysl. Mě bylo 15 let. Od toho nějaká letošní. Požehnání našemu farnímu společenství, národu a celému světu. Prosíme tě, Bože, za všechny, kterým povodeň způsobila velké materiální škody, buď jim na blízku svou pomocí. Prosíme za ty, kteří v živelné pohromě přišli o život, buď k nim ve svém soudu milosrdný a potěš ty, kteří přišli o své blízké. Svého stolu chléb života, jej ať nás tento poslání pořad posilní, abychom se drželi Kristovy nauky, přijaté od apoštolů. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Já když totiž těm lidem řeknu, že tak, že svatá Bernadeta ji měla na krku, ale v Paříži. Takže budeme dělat se přesouvat, takže děkuju. Určitě přes Zdenka teda. Ale teď budeme muset
říkáme, že je nám každému dlouhé jít na knihu, no, že nám to moc nejde, tak jestli se to obejde bez kolití a můžeme takhle symbolicky. Jeden vítěz zachráníme. Dělají to samé. Problémy města jsem vnímal jako každý normální Pražan. Změny nepřicházely, šlo to spíš od 10 k 5. Když mi něco vadí, jdu to změnit. A já chtěl, aby moje děti žili v chytrém městě, které bude sloužit svým občanům a ne kmotrům. Je to jen kousek z centra Prahy, co by kamenem dohodil. Malé městečko Radotín má jednu velkou zvláštnost. Původní obyvatelé byli totiž severoameričtí indiáni. To po nich radotínští zdědili tradici pravé indiánské hry, zvané lacrosse. Hrají ho tady všichni, děti, taťkové i dámy, dokonce dědové a babky. Každým rokem se do Radotína sjedou lakrosové kmeny z celého světa. Společně pak po hřišti pobíhají, vráží do sebe, kvedlají a střílí jako divoši. Nejde o život, ale o pohár vítězů.